Slované. Část devátá. V současné době se razí teze, že Slované vlastně jako čistokrevný národ neexistují, protože podle genetického složení mají v sobě Slované velkou míru neslovanských genů. Dokonce se stvrdí, a nemám důvod vědcům nevěřit, že my, Češi, máme v našem genofondu pouze kolem 30% slovanských genů a ten zbytek je směsice všech dalších genů neslovanských národů, kolik jich jen je v Evropě. Máme prý v sobě geny Keltů, Germánů, Galů a dokonce Avarů a já ani nevím, koho ještě dalšího. Chtěl bych jenom dodat, že v sobě máme také od 3 do 7% genů neandertálců. Tedy jinak řečeno, my Češi vlastně ani nejsme Slovani. Je to podle mého názoru účelový nesmysl. Musíme si uvědomit, jaký cíl má v plánu dosáhnout současné vedení Evropské unie. Je jim odnárodněná jednotná Evropa, bez národních států, vedená nikým nevolenou komisí. Máme se stát jen pouhou hordou tupých hovat, vhodných jen k otrocké dřině pro pár vyvolenců. Aby se toho dosáhlo, musí se potlačit všechny národnostní prvky v budoucím evropanskému člověku, což se děje především vymazáváním, přepisováním a potlačováním historické pravdy, naprostou devastací školství a vzdělanosti vůbec, k čemu jsou vhodné všechny metody, včetně potlačování národností. Národ, a je zcela lhostejné, zdali se jedná o Slovany, Germány nebo Romány, netvoří přece jenom genofond, ale mnoho dalších a dříve uznávaných prvků. Kromě historické paměti to jsou tradice, svérázná kultura každého národa, písemnictví a další prvky tvořící specifičnost jednotlivých národů v Evropě. A vůbec přitom nezáleží na genofondu. Konec konců jsem o tom začal hovořit v minulé části tohoto cyklu, když jsem líčil expanzi Slovanů a asimilaci národů, které svým počtem přečíslili, ale i naopak. A tak nyní tuto část dokončím. Na západním Balkáně se mísili jižní Slované s germánskými gepidy a nakonec vytvořili slovanskou populaci. U nás ve střední Evropě se západní Slované mísili s germánskými, maďarskými a keltskými národy, zatímco ve východní Evropě se východní Slované mísili s baltsko-finskými a severskými národy. Když jsem nakonec říkal, že Severané, konkrétně vikingský kmen Variagů, se dokonce podílel na vzniku ruského státu. A také jsem říkal, že po staletích byly tyto neslovanské národy plně slavizovány, tedy, že se staly též Slovany. A stejně tak to bylo například s původně saskými horníky, kteří se v počátcích středověku usídlili v dnešní Bosně, Srbsku a Bulharsku. Ti všichni byli postupně slavizováni, tedy stali se z nich Slované. Slované se však dostávali i dále. Vidíme to například v arabštině, kde se slovem sakvaliba označovali v raném středověku v arabském světě slovanští žoldáci, ale i otroci v severní Africe na Sicílii a v Al-Anadulusu. Tak ten Al-Anadulus se tehdy jmenovala oblast Pyrenejského poloostrova ovládaného muslimy. Slovanští žoldnéři se vyznačovali velkou bojovností, statečností a věrností, takže byli ve velkém počtu najímáni jako strážci chalífů. Jenomže i Slované se dávali na cesty nepravé a naprosto stejně jako každý jiný národ. A tak se ve 12. století rozmohlo slovanské pirátství v Pobaltí. Proto byla zahájena roku 1147 křížová výprava proti polabským Slovanům jako součást severní křížové výpravy. Na slovanská území tehdy vstrhl císař svaté římské říše Lothar III. S velikým křižáckým vojskem. Proti němu se statečně postavil náčelník slovanských oborických kmenů Niklot. Měliš velkou praxi s bojem proti křesťanským rytířům,
protože celých 13 let obodrité v čele s Nikolotem odolávali tlaku především saských vévodů v čele s Jindřichem Lvem. Tato křižácká výprava se však konala opakovaně a Nikolot z obodrity se dokázal dlouhá léta ubránit. Až v srpnu roku 1160 byl Nikolot v bitvě zabit a obodrité se všemi svými slovanskými spojenci byli poraženi. Touto bitvou pak prakticky začala německá kolonizace tohoto území. Slované se pak podrobili násilné christianizaci a začali se s přicházejícími Němci mísit. A tak dnes má ve východním Německu přibližně 20% Němců historický slovanský rodový původ a při testování DNA byl právě tento fakt zjištěn. Ale nikdo v Německu nespochybňuje u těchto 20%, že by nebyli Germány, nýbrž slovanského původu, jako to dělají u nás. Podobně je to i s německými příjmeními. Opět, na 20% německých příjmení má slovanský původ. Nyní se však podívám na jednu specifickou skupinu slovanských obyvatel, podívám se na kozáky. Kozáci byli původně polokočovné a polovojenské obyvatelstvo původně neslovanského původu, pocházející z ukrajinských a jihoruských stepí. Od počátku vzniku ruského státu měli kozáci takzvanou suzerenitu, což je označení polonezávislých oblastí nebo dokonce i knížectví. Bylo to tím, že měli výsadní postavení jako vojáci a ochránci hranic ruského státu. A za tuto vojenskou službu jim byla ruským státem umožněna poměrně velká míra samosprávy. Kozáci hovoří slovanským, v tomto případě ruským jazykem. Ve značné míře praktikují pravoslaví, ale pocházejí z různých etnik. Spíše však ze směsice různých etnik, včetně Tatarů a dalších turkických národů. Mnoho raných tureckých kozáků bylo Osetinci, což je iránská etnická skupina pocházející právě z Osetie. A dále Goralé z jižního Polska a severního Slovenska pocházejí částečně z románsky mluvících Valachů, kteří se do kraje stěhovali od 14. do 17. století. I Valaši pocházející z oblasti Rumunska nebyli Slovany, ale nakonec asimilovali a Slovany se stali. Ve svém povídání o Slovanech jsem dospěl do fáze, kdy bych rád pohovořil o vzniku jednotlivých slovanských států a jejich historií. Když jsem hovořil o největším slovanském státě, o vzniku Kyjevské Rusy. Hovořil jsem o Nitranském knížectví, Velkomoravské říši. Hovořil jsem i o Sámově říši, která však nebyla plnohodnotným českým státem, nýbrž spíše kmenovým svazem. A tak se nyní podívám na historii českého území a vznik naší státnosti. Na území České kotliny žili již první příslušníci rodu Homo. Nejstarší archeologické nálezy na českém území pocházejí z období nejstaršího paleolitu, tedy z období od 2,5 milionu let do období 750 tisíc let před naším letopočtem. Těchto nálezů ale zase není tak mnoho. Více jich známe z období starého paleolitu, tedy z období let 750 tisíc až 250 tisíc let před naším letopočtem, kdy se po Africe, ale i po Evropě pohyboval člověk zpřímený Homo erectus, který byl pravděpodobně tvůrcem takzvané acheulské kultury. Tato kultura se vyznačovala výrobou především pěstních klínů a různých kamenných sekáčů, drásadel na zpracování zvířecích kůží a koncem této kultury se objevily různé zoubkovité nástroje. Tyto nástroje se pak velmi dlouho neměnily, nepřicházelo nic nového, takže je po Homo erectus užívali i pozdější formy člověka a to člověk heidelberský, latinský Homo heidelbergensis, a později i člověk moudrý, opět latinský Homo sapiens. Tyto nálezy byly objeveny v lokalitě Písečný vrch u Bečova, v okolí Přezletic poblíž Prahy a na Moravě pak na Stránské skále. V období středního paleolitu, tedy v období let 250 tisíc až 45 tisíc před naším letopočtem, se na našem území vysídalo hned několik paleolitických kultur,
mezi nimiž byl zřejmě nejvýznamnější Homo sapiens neandertalensis, tedy člověk neandertalský, ale i další hominidi. Stále ještě i v tomto období se používaly uvedené nástroje, o čemž vypovídají archeologické nálezy v jeskyních Šipka předmostí u Přerova. Vývoj člověka na našem českém území pokračoval a v období mladého paleolitu, což je období let 45 000 až 12 000 let před naším letopočtem, je existence doložena nálezy v koněpruských jeskyní. Tam byl výskyt již dnešního člověka, tedy Homo sapiens sapiens, což se dá z latiny přeložit jako člověk velmi moudrý. Tím jsme prakticky do dneška. Faktem ale je, že v tomto období docházelo k mísení člověka dnešního typu s neandertálci, což dokládají výzkumy genetiky evropských lidí, jak už jsem říkal, kteří si sebou nesou 3 až 7 % genů neandertálských. Posledně se u nás vyskytovaly další a další kultury, o nichž nemá smyslu v tomto cyklu podrobněji hovořit. V době bronzové se na našem území oproti minulosti zvýšil počet lidí, což dokazuje zvýšený počet lokalit s nálezy z tohoto období. Z hrobových nálezů vyvozujeme, že právě v této době vznikla nobilita, což byla vrstva bohatých a vlivných lidí, kteří také měli bohatší hroby. A právě tito bohatí lidé, nobilita, měla největší vliv na rozvoj metalurgie, ale i dálkového obchodu a zároveň začali uplatňovat svou moc na ovládání ostatních lidí, tedy většiny. Toto období se vyznačovalo velmi mnoha kulturami, což dokladují opět četné archeologické nálezy. V době bronzové, a neřekl jsem, že ta trvala mezi lety 2000 až 800 let před naším letopočtem, se objevují kultury, jejichž výrobky v sobě nesly již výrazné slovanské rysy, což některé archeologii, například manželé Baštovy, ale i jiné, vedlo k názoru, že Slované, v tomto případě čeští Slované, byli autochtonním národem, tedy původním národem vyvinuvším se na našem území. Při stěhování národů v letech 380 až přibližně 568, to již ovšem našeho letopočtu, přišly z východu další slovanské kmeny, které se smísily s těmi našimi původními a tak vznikly vlastně Češi. Je to řečeno velmi zjednodušeně, ale pro naše účely to postačí. Ono to stěhování národů mělo své příčiny, a to klimatické, ale trvalo to dlouho. Nesmíme si myslet, že se tento děj odehrával v nějaké krátké době. Nejprve se, když jsem už říkal, že se to stěhování národů trvalo 200 let, od letech 380 až 568. Nejprve se kolem 4. století razantně zmenšil počet obyvatel ve střední Evropě. Proč? No, odešly germánské kmeny. Ovšem to neznamená, že zde bylo lidu prázdno. Nikdy totiž z nějakého kmene neodešli naprosto všichni. Vždycky zde část kmene zůstala a ta se pak smístila s nově příchozími Slovany, ale i s těmi, kteří u nás již byli, tedy autochtonními Slovany. A totéž platí i o Keltech. Proto má české obyvatelstvo ve svém genofondu nejen neandertalské, ale i germánské a keltské geny. A takto je to po celé Evropě, kde neexistuje geneticky naprosto čistý národ, snad kromě severských národů, které žijí vysoko na severu, například Laponci. Ti v sobě takovou genetickou směsku nemají. Ale zpátky k příchodu Slovanů na naše území. O době jejich příchodu dlouho existovaly pochybnosti, protože se přímé písemné zprávy samozřejmě nedochovaly a archeologických nálezů byl nedostatek. Takže se nedal s přesností chronologicky seřadit ten příchod těch Slovanů z východu. Teď o nich právě hovořím. To znamená ti, kteří k nám z východu přišli. Pravděpodobně se k nám dostali východní Slované v první polovině 6. století, ale zase si musíme uvědomit, že se to dělo všechno velmi zvolná postupně. Například germánské kmeny, které odešly, lépe řečeno byly Slovany od nás vytlačeny, Langobarti a Duringové, zde ještě byly vedle Slovanů a dokonce zde žila i jejich elita, o čemž svědčí archeologické nálezy pohřebišť v Hodoníně, v Hodoníně Lužicích nebo ve Zbuzanech,
kde se našly bohaté hroby germánské elity ještě z doby konce 6. století. Ještě v dobách českého národního obrození se tvrdilo, že Slované, kteří na naše území přicházeli, byli mírumilovní zemědělci, kteří se zde usazovali v opuštěné krajině. Nebylo tomu tak. Na základě písemných pramenů popisujících slovanské nájezdy na Balkán, povětšinou pocházejících z byzantských zdrojů, ukazují na vojensky organizovanou invazi. A stejně tak museli Slované země obsazovat i naše území, i když je pravda, že na našem i slovenském území v hrobově výbavě prvních přišedcích Slovanů naprosto chybí nutná vojenská kovová výzbroj z té doby. Nikde se z tohoto období nic vojenského nenašlo. Na druhou stranu nelze věřit, že by germánské kmeny docela úrodné území opustili bez slovanského nátlaku. Takže k vojenským a válečným střetům mezi Slovany a Germány prostě muselo docházet. První vlna slovanského osídlení směřovala především na Poděbradsko, Kolínsko, střední Polabí vůbec, ale i na Pražskou Kotlinu, Poohří a pod Krušnohoří. Na Moravě to pak bylo Dolní a Střední Pomoraví, Dolní Podyjí, Brněnsko, Znojemsko a Olomoucko. Archeologové, například Jiří Zeman nebo Josef Bubeník, ale i někteří historikové, například Dušan Třeštík, uvažují i o druhé vlně příchodu k nám na naše území. Na rozdíl od té první vlny, která přišla z Dálného východu, tato druhá vlna, uvažují věci, přišla ze středního Podunají. Jako důkaz tohoto tvrzení uvádí archeolog Eduard Droberiar nálezy paprskovitých spon s maskou na nožce. Podobné nálezy pocházejí i z Ukrajiny a z rumunského a maďarského Podunají. Za další důkaz tohoto tvrzení bývá považována zdobená a obtáčená keramika či mohylový rytus v některých oblastech dnešního Česka. Ovšem jiný vědci tvrdí, že tato hypotéza není dostatečně prokázána a trvají pouze na jedné vlně stěhování Slovanů k nám, a to té první. Současně se řešilo i zoužití Slovanů se stále zde žijícími Germány. Nějaké se sice našly, ale o masivním soužití těchto dvou etnik se hovořit nedá. Docházelo k tomu pouze v ojedinělých případech. Ale že k tomu došlo, o tom svědčí několik archeologických nálezů, i když byly z mladší doby. Slované zakládali svá sídla obvykle v nížinných polohách v blízkosti vodních toků a skládali se z několika polozemnic, přičemž počet obyvatel se snad mohl pohybovat kolem 30 až 40 jedinců v jednom sídle. Archeologicky prozkoumaná tato sídla byla například u Března u Loun, Mutěnicích u Hodonína nebo v okolí Břeclavy. Bylo by asi vhodné, kdybych vysvětlil, co to jsou vlastně ty polozemnice. Byly to dřevěné stavby, částečně zahloubené do země kvůli udržení tepla. Stavěly se prakticky od pravěku až do středověku. V ose stavby bývaly dva sloupy z otesaných kmenů nahoře do vidlice, přes které byl položen kmen plnící funkci hřebenové vaznice. Oni se opírali krokve a střešní krytinu tvořili došky nebo rákosová krytina. Polozemnice byly domy o jediné místnosti, obvykle čtvercového nebo mírně obdélníkového půdorysu, většinou o rozměrech 8 až 12 metrů čtverečních, ovšem výjimečně byly nalezeny i polozemnice o výměru 20 metrů čtverečních. Uvnitř, většinou umístěna v severozápadním směru, stávala pec z neopracovaného lomového kamene. Někdy byla v její blízkosti do dna zahloubená nádoba, pravděpodobně na vodu ohřívanou teplem z pece. O dalším vybavení polozemnic není nic známo, neboť se z toho nic nezachovalo. Občas archeologové našli ve stěně polozemnice hliněné pece menšího rozměru, pravděpodobně na pečení chleba. Jak jsem mi říkal, většina slovanských, tedy i českých sídel, se nacházela v nížinných polohách, většinou u řek, které sloužily nejen jako nutný zdroj vody, ale i jako dopravní a obchodní cesta. Archeologové však našli i sídla na výšinných či strategických polohách.
Tyto nálezy dokazují, že ještě před vznikem opevněných slovanských hradišť existovala sídla, která sloužila jako ochranná místa, která chránila sídla právě v nížinách. Až do poloviny 8. století neexistovaly zřejmě opevněná hradiště a nebo se nezachovala. Na druhé straně je písemně zaznamenaná bitva u Vogatisburku v době Sámovy říše, kde se uvádí, že to byla pevnost, ale ani z ní se nic nedochovalo. Ostatně o této bitvě jsem již hovořil v souvislosti se Sámovou říší. Ta, jak víme, byla prvním kmenovým svazkem, který se dal považovat za státní útvar, ale spíše se jednalo o úmluvu společného vedení právě Sámem, kdy se náčelníci jednotlivých slovanských kmenů dohodli, že budou respektovat Sámovo vedení při ohrožení vějšími nepřáteli. My se ale nyní společně podíváme na nejstarší české panovníky z dob mytických. Základní vyprávění o nich pochází z Kosmovy kroniky a podle Kosmy by měli žít tito legendární panovníci u nás mezi 6., 7. až 9. stoletím. Prvních z nich byl Čech a my jsme již od školních let zvyklí říkat úsloví praotec Čech. Po němž je pojmenovaná i země, kam přišel se svým lidem, tedy Čechy. Ovšem Kosmas, jelikož jeho kronika byla psána latinsky, jej pojmenoval Bohemus, což souvisí s latinským oznamením Čech, Bohemia, což je zase odvozeno od keltského kmene Bojů, který tady byl velmi rozšířen. Jméno Čech se poprvé objevilo až v Dalimilově kronice, což je nejstarší česky psaná a také veršovaná kronika, která vznikla na počátku 14. století, zatímco Kosmas svou kroniku psal pravděpodobně v letech 1119 až 1125. Titul pro praotce Čecha se také v kronikách liší. V Kosmově kronice je označen jako stařešina, latinsky senior, ale také jej Kosmas tituloval jako pána lidu. Dalimilova kronika mu přisuzovala nejasný titul Lech a Hájková kronika dokonce titul kníže. Hájek však svou kroniku začal psát asi kolem roku 1520 a dokončil ji roku 1539 a roku 1541 byla vydána. V některých dílech je Čechovi přisuzován bratr Lech, který by měl být prapředkem Poláků, ale tato postava se objevila nejdříve v uherských a polských kronikách 13. a 14. století a to společně s postavou jménem Rus, což měl být prapředek Rusů. Kdy měla legendární postava praotce Čecha žít, není jasné. Z logiky věci, tedy příchodu Slovanů do české kotliny, by se mělo jednat o 6. století. V Hájkově kronice je uvedeno datum jeho příchodu v roce 644 a datum jeho smrti v roce 661. Nikde jinde se ale tyto letopočty neobjevily. Pokud by to ale byla pravda, jeho život a příchod nahoru Říp by se kryl s dobou existence Sámovy říše. Což je ale zajímavé, tak to je důvod, proč Čech vůbec do české země přišel. Kosmas o tom vůbec nepíše, ale v Dalimilově kronice se uvádí toto, teď cituji. Leží země v srbském kraji, Charváty ji nazývají, a v ní kdysi vládl Lech, který nosil jméno Čech. Neboť dopustil se vraždy, zbaven domova byl navždy. Konec citácu. Tak co teď s tím? Jestli měl Dalimil pravdu, tak jsme potomky Chorvatu. Jenomže v další kronice jedná se o kroniku českou od Přibíka Půlkavy z Radenína z druhé poloviny 14. století. Je Čech líčen jako obyčejný člověk, nikoliv jako stařešina či vůdce nazývaný Lech. Za to se zde objevuje postava jeho bratra Lecha, který osídlil Polsko. Další z kronika opět jde o kroniku českou, tentokrát z pera Václava Hájka z Libočan. Tato kronika je ale známější jako Hájkova kronika. Už jsem se o ní zmiňoval a ta vychází z předchozích zpracování této látky, ale zároveň přináší celou řadu nových motivů, zpravidla považovaných jen za autorovu literární invenci.
Hájek například zmiňuje, že Čechovi patřil v zemi chorvátské hrad Psáry, zatímco jeho bratru Lechovi patřil hrad Krapina. A pouze Hájek se zmiňuje o synovi praotce Čecha, jenž se jmenoval Kleň a byl to on, kdo založil obec Kleneč. Hájek také popsal, že závěr svého života praotec Čech prožil v obci Ctíněvec na úpatí Řípu a kde byl také roku 661 pochován. O tomto hrobu existuje celá řada pověstí. Legenda o zakladateli našeho státu a národa měla mnoho různých autorů. Čech se objevuje i v díle Legenda o praotci Čechovi Sofie Podlipské z roku 1888. Zde je představen jako chorvátský válečník, bojující proti Hunům a Markomanům. Při svých válečných výpravách navštívil také území dnešních Čech, kde byl ve styku s tehdejším keltským obyvatelstvem. V knize se proto objevuje celá řada keltských motivů, jako korkonti, což byli krkonoští obři, se kterými se Čech přátelsky stýkal. Podlipská též zmiňuje hrad Zvíkov, který podle ní vybudovali Římané bojující proti Markomanům. My ale víme, podle archeologických výzkumů a písemných dokladů, že Zvíkov založil pravděpodobně, no s největší pravděpodobností král Přemysl Otakar I. někdy před rokem 1234. Takže by byl musel být postaven na základech římské pevnosti, o které psala Podlipská. Ale tento fakt se mi nikde v historických pramenech nepodařilo najít. Asi nejvíce je legenda o praotci Čechovi rozvinuta v jiráskových starých pověstech českých. Pro osvěžení paměti nyní uvedu začátek vypravování o Čechovi. Cituji. Za Tatrami, v rovinách při řece Visle, rozkládala se od nepaměti chorvátská země, část prvotní veliké vlasti slovanské. V té chorvátské zemi bytovala četná plemena, příbuzná jazykem, mravy, způsobem života. I stalo se, že se strhly mezi nimi vády a krvavé boje o meze a dědiny. Vstal rod na rod, příbuzní bojovali proti příbuzným a hubili se navzájem. V ten čas dva bratři mocného rodu, oba vojvodové, Čech a Lech, spolu se o to snesli, že opustí rodnou zemi bojem neblahou. Řekli si, vyhledejme sobě nových sídel, kdež by náš rod žil spokojen a díla si hleděl. Konec citátu. Ať už to s naším praotcem bylo, jak bylo, pro nás bude vždycky tím, kdo se rozhlédl z naší posvátné hory Říp na okolní krajinu, oplývající mlékem a strdím, kterou jeho lid osídlil a nám dal jméno. Kosmas ve své kronice dále popisuje ve třetí kapitole své kroniky mravy nejstaršího českého lidu. Vypráví, že první obyvatelé Čech nejprve žili velmi prostě, neznali alkohol, manželské svazky, soukromý majetek, ale ani zbraně. Po nějaké době, blíže jí Kosmas nespecifikoval, napsal tam jenom po nějaké době, se pak všechno prospěšné obrátilo v opak. Mezi lidmi začaly bujet křivdy, nesváry a závist. Kosmas uvádí, že lidé tehdy neměli ani soudce, ale ani knížete. A právě v tomto čase pak povstal muž jménem Krok. Dejme teď slovo Kosmovi, aby nám přiblížil, jak k tomu došlo. Cituji. Mezi nimi povstal muž jménem Krok. Podle jeho jména je znám hrad, již stromovým zarostlý, v lese u vsi Zbečna. Byl to muž za svého věku naprosto dokonalý, bohatý statky pozemskými a ve svých úsudcích rozvážný a důmyslný. K němu se zbíhali, jako včely k úlům, lidé nejen z vlastního jeho rodu, nýbrž i z celé země všichni, aby je rozsuzoval. Tento znamenitý muž neměl mužské potomky, splodil však tři dcery, jimž příroda udělila nemenší poklady moudrosti, než jaké dává mužům. Konec citátu. Kosmas se již o Krokovi nezmiňuje. V další kapitole se věnuje již jen jeho třem dcerám. Ale pozdější kronikáři rozvíjeli pověst do dalších podrobností.
Václav Hájek z Libočan líčí, že po smrti praotce Čecha byla vláda nabídnuta jeho bratru Lechovi. Ten však odmítl a za vládce doporučil Kroka, prý vládce mocného rodu. Krok přijal Čechovu hůl i čepisy, což byly tehdejší atributy vládce. Tehdy sídlil kolem roku 670 na Budči. Jednou však vyslal posly, aby našli bezpečnější místo pro sídlo a ti pak na pravém břehu Vltavy objevili skalnatý ostroh mezi hlubokými lesy. Vystavěný hrad na vysoké skále dostal jméno Vyšehrad a tam se prý Krok usídlil a tam vládl lidem. Jak již uvedl Kosmas, měl Krok tři dcery. Nejstarší Kazy následovala Teta a nejmladší byla Libuše. Kazy byla známa jako kouzelnice a léčitelka. Mnohé další motivy ji spojovaly s manželstvím s Bivojem, stejně jako vybudování jejího hradu Kazín. Nevíme, zdali jsou jména, o nich hovořím jen legendami, anebo se jednalo o skutečné a živé lidi. Ale archeologii bylo zjištěno, že hrad Kazín skutečně existoval. Nacházel se na výšině na skalním ostrohu na pravém břehu Berounky a byl osídlem již v pravěku. Zbytky archeologové je odkryli a jsou chráněny jako naše kulturní památka. Ty zbytky se nachází nedaleko obce Jíloviště. Kosmas tuto postavu tvrdošíjně nazýval Kazí, ovšem v Dalimilově kronice se o ní píše jako o Kazě a Václav Hájek z Libočan o ní píše jako o Káše. Význam tohoto jména a jeho původ je však nejasný. Kosmas dále uvádí, že jejím manželem byl Bivoj, který dle pověsti přinesl na zádech uloveného kance. Takový to byl silák. Kosma o Kazi píše toto. Z nich nejstarší se jmenovala Kazi. Ta si ve znalosti bylin a věšteb nic nezadala z Médeo z Kolchidy ani v lékařském umění s Asklépiem, poněvadž často způsobila, že sudičky ustaly od nedokončeného díla a přiměla kouzlem i osud, aby se její vůli zřídil. Proto i obyvatelé této země, když se něco zničí a vzdávají se naděje, že by to mohli znovu mít, mají o ní pořekadlo. To nedovede ani Kazi napravit. A o něco dále Kosmas píše o její smrti. Když byla vládkyně vzata, jež Cereri zrozena byla, manželce obyvatele země na památku své paní vysoko vstyčili mohylu, která je až podnes vidět nad břehem řeky Mže při cestě, kudy se chodí do kraje Bechyňského přes horu, jež se jmenuje Oseka. Prostřední dcera vladyky Kroka se jmenovala Teta. Podle Kosmy byla pohanskou kněžkou a mluvila z duchy. Ovšem Kosma si psal jako Tethlka a že právě ona zavedla pověstnou a pověrečnou nauku a učila modloslužebním pohanským řádům. Ta si vystavila na vrcholu strmé skály u řeky Mže, dnes je to ale Berounka, svůj hrad Tetín. Zřícení na hradu Tetín se nachází v sousedství Tetínského hradiště. O něm budu ještě hovořit. Hrad Tetín byl vybudován kolem poloviny 13. století a stál na skalnaté ostrožině v nadmořské výšce kolem 270 metrů. Jenomže tento hrad však nemá nic společného s bájnou Tetou. Ten byl vybudován zřejmě na popud panovníka až kolem v tom té polovině 13. století. S Tetou je ale spojeno Tetínské hradiště. Ta je poblíž zříceniny hradu. Tetín v místech dnešní obce stejného názvu se nachází skutečně zřícenina. Toto hradiště bylo jedním z celé soustavy hradišť jako opěrné body na ochranu přemyslovského státu. Počátky hradiště jsou kladeny do přelomu 9. a 10. století. V roce 921 zde byla zavražděna svatá Ludmila. Zbytky hradiště jsou chráněny jako kulturní památka a skutečně stojí za návštěvu. Nejenže se člověk může obdivovat raně středověkému stavitelskému umění při výstavě opevněných hradišť, ale při návštěvě se mu naskýtá nádherný pohled z vysokého ostrohu na překrásné údolí Berounky.
byli jsme tam a zase tam se chystám. Tetínské hradiště vzniklo na základech pravěkého osídlení. Vždyť tento prostor byl, dle vykopávek archeologů, osídlený již v neolitu, což byla mladší doba kamenná, kdy se zde nacházelo ještě neopevněné sídliště. Archeologové dále zjistili, že nejstarší opevnění v tomto prostoru vzniklo v pozdní době bronzové. Zbytky opevnění, tedy hradebních zdí, které se zde dodnes zachovaly, pocházejí z 9. století. S tímto hradištěm Tetín je to vůbec docela zajímavé. Je zjištěno, že dříve, nežli bylo začato s jeho výstavou, stálo již na druhé straně dnešní Berounky hradiště u Hostimi. Ale to již začínalo ztrácet na významu a proto bylo započato s výstavbou Tetína. Existence obou hradišť souvisela s přechodem řeky, byl tam totiž brod velmi důležitý kvůli obchodu. Konec konců tento přechod řeky zde byl až do let 1907 až 1909, kde stavbu mostu usnadňovaly dva ostrovy. Teprve poté byl postaven jeden most překlenující celou řeku. O vraždě svaté Ludmily teď ještě hovořit nebudu, k tomu se dostanu až při líčení počátku naší státnosti. Je však na místě, nebo se to stahuje přímo k Tetínu, že na místě údajného hrobu Ludmily nechala kněžna Drahomíra vystavět kostel svatého Michala. Původně to byla spíš jen dřevěná kaple, později přestavěna na kostel. Tato kaple snad stávala v místech kostela svatého Jana Nepomuckého. Ve 12. století byl na Akropoli postaven kostel svaté Ludmily, později upravený na kostel svaté Kateřiny. V sousedství obou kostelů bývalo pohřebiště. Na Tetíně, těsně vedle stezky vedoucí ke zřícení hradiště, se kostel stále nachází i se starým hřbitovem. Dospěl jsem k nejmladší, ale k nejslavnější dceři vladyky Kroka, k Libuši. Zřejmě musela být velmi schopná, když se právě ona, jakožto nejmladší, stala nejprve nástupkyní svého otce, soudce Kroka, a později dokonce kněžnou, manželkou Přemysla Oráče a prakticky pramátí dynastie Přemyslovců. Byla to ona, kdo nejprve věštil slávu Prahy, a posléze ona toto město prakticky založila. Podle Palackého by měla Libuše stejně jako její sestry žít někdy na přelomu 7. a 8. století. V tu dobu ale nebylo vůbec běžné, aby žena vykonávala nějakou důležitou funkci, neboť vládl velmi přísný patriarchát, a proto je na výsost podivné, že právě mladá Libuše působila v komunitě jako soudce. Legendy však praví, že soudila sváry a spory mezi komunitou spravedlivě a rozvážně. Jenomže pak se ale stalo, že soudila dva starosty svých rodů. Ten starší bral pole a meze mladšímu. Ten si to nechtěl nechat líbit a skončili až před veřejným soudem Libušem. Ta uznala, že se tomu mladšímu dělala křivda a rozsudek zněl ve prospěch toho mladšího. Staršímu se pak rozlobil a pronesl veřejně ona známá slova: běda mužům, kterým žena vládne. K jeho názoru se však přiklonila i většina přítomných vladyků a Libuše se jejich vůli podvolila. Řekla jim, kde najdou nového knížete a že je k němu dovede její kůň. Zároveň hned na tomto shromáždění řekla i jeho jméno Přemysl a že jej najdou, jak oře svoli pole. Kůň pak vedl poselstvo vladyku přesně tak, jak Libuše řekla. A teď je to zajímavé. Již Kosmas ve své kronice popíral, že Libuše musela již dlouhý čas tajně za Přemyslem jezdit, jinak by si jejich Bělouš cestu nemohl pamatovat a vladyky k němu dovést. Nicméně to jinak být nemohlo, vyplývá to z logiky věci. Kůň je dovedl až do stadic, kde opravdu budoucí kníže oral svoli pole. Stadice jsou dnes součástí obce Řehlovice v Ústeckém okrese a původní stadice ležely v údolí řeky Bíliny. Poblíž stadic je na královském poli pomník právě Přemysla Oráče. Přemysl pak vytvořil zákony, skrotil spůrné vladyky a uvedl je v poddanství. Zemi pak řídil společně se svou ženou Libuší. Podle legendy spolu měli tři syny,
Nezamysla, Ladobí, Radobíla a Lidomíra. Legendy a Kosmas, nejvíce však Alois Jirásek, uvádějí, že Libuše věštila často. Její věštby příliš neznáme, ale jedna se stala legendární, právě ta o Praze. Jednou k večeru takhle zase upadla do tranzu a začala věštit. Její dvůr a ostatní, kdož měli přístup až ke kněžně, již věděli, že bude hovořit o budoucnosti. A bylo tomu tak, jak předpověděla slávu města, jež se bude dotýkat jí hvězd, popsala, kde a za jakých okolností mají hledat ono místo a tam pak postavit hrad. Stalo se a hrad pojmenovali na Vyšehrad a město na Libušin poput Prahou. Jindy zase lidem radila, kde mají hledat ložiska kovů, kterých se v zemi příliš nedostávalo. Viděla v budoucnu mnoho válek, utrpení a strádání a proto potopila ve Vltavě zlatou kolébku svého syna. A věštila, až se kolébka vynoří, nastanou pro Čechy prý lepší časy. Do dneška se ale zlatá kolébka nevynořila. Běžely léta, cesty zestárly, nejdříve zemřela Kazy, po ní teta a nakonec Libuše. Před svou smrtí si dala naposledy svolat starosty a vojvody, aby k ním naposledy promluvila. Chtěla, aby vždy poslouchali Přemysla a drželi při somě. Po těch slovech zemřela. A Kosmas pokračoval. Po smrti Libuše ztratila spousta žen a dívek jejího dvora svou ochránkyni a podporovatelku a proto se jim začalo hůře dařit. A jelikož byli zvyklé dělat si, co sami chtěli, a nyní se museli podřizovat mužské vůli, začali se bouřit. Do jejich čela se postavila jakási Vlasta. Nesoulad mezi muži a ženami asi trval dlouho, neboť legenda praví, že si dívky postavili opevnění na hradě Děvín naproti Vyšehradu. Faktem ale je, že na severním okraji současné městské části Hlubočepy jsou dodnes zbytky opevnění a valů zaniklého hradu Děvín. Je zajímavé, že podle archeologů vznikl tento hrad během 14. století a ve stejném století i zanikl. Byl pobořen? Podle starých písemností byl zakladatelem hradu jistý Štěpán z Tetína. To bylo za vlády Jana Lucemburského. Byla to velmi významná osobnost, byl totiž nejvyšším písařem královsky českého, což byla jedna z nejprestižnějších funkcí. Před rokem 1376 se novým majitelem stal kartouský krášter. O jeho zániku se vedou dohady. Jedni říkají, že hrad zanikl ještě ve 14. století, jiné názory tvrdí, že byl hrad klášteru ještě roku 1420 králem zabaven. Nicméně v roce 1513, jak vyplývá z dochovaných písemních záznamů, zde již byly jen zbytky hladu a rozvaliny a zbytky zdí a celý hradební areál tehdy sloužil jako cvičný terč při zkoušení nových typů kanónů. Hrad nebyl nikdy příliš rozsáhlý a taky jeho zbytky jsou nevelké, ale přesto jsou chráněny dnes jako kulturní památka. Ale zpět k dívčí válce. Součástí pověstí o dívčí válce je i příběh o Ctiradovi a Šárce. Ctirad se stane obětí léčky, kterou nastaží Vlasta v podobě spoutané Šárky. Podle jedné varianty pověsti se ale Šárka do Ctirada skutečně zamiluje a když je pak příznivkyněmi Vlasty zabit, nešťastná Šárka ukončí svůj život skokem ze skály, která je dodnes zvaná Dívčí skok. O tom, že revolta žen vůči mužům trval dlouho, nakonec vypráví i Kosmas. Dám mu nyní dost prostoru, abychom se seznámili s jeho povídáním a s jeho podáním celé události. V poněvadž toho času dívky naší země dospívajíce bezejha, usilující jako amazonky o vojenské zbraně a vůdkyně si volíce, vojensky sloužili stejným způsobem jako mladí mužové a po mužsku si hleděli lovu v lesích, nebrali si muži jich, nýbrž oni sami si brali muže, které a kdy chtěli a jako skytský kmen plavci nebo pečeněhové v oděvu se nějak muž a žena nelišili. Z
toho přibylo ženám tolik smělosti, že si vystavili na jedné skále polohou pevný hrad, jemuž od jména Děvy bylo dáno jméno Děvín. Když to viděli jinchové, rozhorlili se na ně velikou žárlivostí, mnohem četněji se schromáždili a o nic dále než na doslech polnice vystavěli na druhé skále mezi hrastím hrad, jejíž nynější lidé Vyšehradem nazývají, tehdy však dostal podle toho chrastí jméno Chrasten. A poněvadž často uměly dívky chytřeji obelstit jinochy, často zase jinoši bývali statečnější než dívky, brzy trvala válka mezi nimi Brzomír. Když nastalo příměří, dohodli se obě strany, že se ke společnému jídlu a pití sejdou a že po tři dny budou konat slavné hry mezi sebou na stanoveném místě. Co dále? Jinoši se dají dohodování s dívkami nejinak, než jako draví vlci. Hledají se žrádla, aby vpadli do ovčína. První den vesele strávili při hostině a hojném pití. A Kosmas pokračuje. Nová vyrosla žízeň. Když žízeň hasiti chtěli, jinoši se svou touhou jen stěží se do hodiny noční zdrží. Noc byla, zářil měsíc a jasný byl nebeský blankit. V tom zatroubil jeden a tím znamení dával ška. Již jste si pohráli dosti, již dosti jste jedli a pili, vzhůru již. Venuše stříbrná vás zvučnou polnici budí. A unesli každý jednu dívku. A když nastalo ráno a mír byl uzavřen, odnesše pokrmy i nápoje z jejich hradu, prázdné zdi dali na posmas Lemňanu Vulkánovi. A od té doby po smrti kněžny Libuše jsou naše ženy pod mocí mužů. Tak to líčil dívčí válku Kosmas a přitom se odkazoval na řecký mýtus o Amazonkách a uzavření míru upomíná na římský mýtus o únosu Sabinek. Dalimilova kronika uvádí starší příběh a získává novou podobu. V jeho verzi se objevují jména protagonistů, motiv pozvání dívek na Vyšehrad a jejich zneustění, které vyprovokovalo konečný útok vlasti. Motiv svázané krásky byl zřejmě převzat z germánského staršího mýtu o Sigurdovi a Sigurdrifě. Podle některých současných názorů Dalimil spojil tento příběh s vyprávěným o ludské válce a jméno vlasti je odvozeninou jména ludského vladyky Vlastislava. Místo, kde nešťastný a galantní ctirat našel spoutanou krasavici Šárku a jejíž zásluhou byl ostatními dívkami pod velením vlasti odvlečen na Děvín a tam umučen, se dodnes nazývá Divokou Šárkou. Celá dívčí válka dle pověsti skončila tím, že rozlobení muži jako pomstu zastírada začali zajímat a vraždit dívky všude, kde je nachytali, což vyprovokovala vlastu, že zahájila frontální útok na Vyšehrad. Byla v boji zabita a ženy na hlavu poraženy, takže se dali do mužského područí. Děvin byl spálen a dále vládli jen muži. Tak to vypráví Dalimil. Dívčí válku lze vykládat jako předkřesťanské slavnosti letního slunovratu. Ty zahrnovaly třídenní hry mládeže, hodování, ale také rituální promiskuitu. Pak zápasili dívky s chlapci o makety hradů, závodili všichni v hodu oštěpem a v jízdě na koni. Většinou tyto hry pokračovaly mnohými zásnubami. Dalimil však zmínil jinou legendární událost, ludské války, takže se na ně také podívám, ale to až příští neděli.